Pod křišťálovým lustrem na Morové hale vyčkávám, jak pacient pod narkózou na operačním sále usínám. Bankovní úředníci studují všechny mé mínusy, v hrobovém tichu mizím za zaprášené fíkusy. Bylo pondělí a mě už docházely síly, bylo pondělí a já jsem myslel na neděli. V květinovém patře sekám kávu zdarma z kelímku, bledé tváře nesou zprávu, už to bude, ještě chvilinku. Je mi to jasný, hlavního manažera srazil motýl, pak se mu přetrhla tkanička a ještě nedorazil. A tak se trochu stydím, že cítím jen vztek